Pokud vám loňský update Lightroomu přišel hustej, tak to, co je tam letos, vám vystřelí mozek z hlavy. Čus, já jsem Kuba Šnidlář a vítám vás u nového videa. Pro ty z vás, kdo mě neznáte, tak se věnuju focení a natáčení a sem na YouTube dělám videa právě spojený s touhle tématikou. To znamená většinou nějaký tipy a triky právě ohledně focení a natáčení. Takže jestli vás to baví taky, tak si klikněte na odběr, zapněte si upozornění a díky tomu vám neunikne žádný můj obsah. No a hlavně mě tím samozřejmě podpoříte. Díky. V dnešním videu se teda budeme bavit o updateu programu Lightroom, což je program na úpravu fotek od společnosti Adobe a v loňském roce v tomhle programu proběhl docela rozsáhlý update ohledně maskování. Kdyby někdo nevěděl, co to maskování je, tak úplně zjednodušeně, když chcete v rámci fotky něco upravit jenom lokálně určitou část, tak se to dělá právě pomocí masek. A tohle maskování i v letošním roce prošlo nějakým updatem a docela brutálním. Ale mimo to maskování dostalo update i retušování, nebo možná spíš takový jako odstraňování věcí z fotek. Že tyhle dvě věci, maskování a retušování, to jsou updaty, na který se v tomhle videu chci hlavně zaměřit. To znamená, nebudu v tom Lightroomu vůbec řešit, jak tu fotku barevně nebo světelně upravit. No, na to už jsem nějaký videa udělal, nechávám je v popisku. Pokud byste nějaký další videa ode mě chtěli na editaci fotek, napište do komentů, ale dneska to bude jenom o tom updateu. Tak pojďme rovnou do Lightroomu. První fotka, na který vám chci ukázat ty novinky, tak je fotka Market, což je kamarádka, se kterou spolupracuju. Dneska jsem se od ní dozvěděl, že tahle ta fotka bude i v časopise, takže pokud si 24. října koupíte časopis Dieta, tak tam možná narazíte na tuhle fotku, ale ten hlavní update v tom maskování se týká právě portrétních fotek. Ale vezmeme to hezky po pořádku. Když teda máte otevřený Lightroom, po pravý části klasika máte panel na edit, na úpravu fotky. To my vůbec řešit nebudem, tohle máme vyřešený. Když potom, tady jak vidíte, že mám zakliknutý edit, budu úplně doprava, tady na tu ikonu té elipsy, tak to je právě ikona na maskování. Takže kliknu na masking a hned můžete vidět, že oproti té předchozí verzi je to jiný. Je to jiný v tom, že máte hnedka takhle tři varianty masek, které vy můžete použít. První je subject, potom je sky, což jsou teda věci, které jsou z toho předchozího updateu, že necháte vlastně na Lightroomu vybrat nějaký konkrétní objekt na té fotce. V tomhle případě to vybere market, kdyby tam byla nějaká vyfocená věc a výrazná, hezky zaostřená, tak to vybere právě tu věc. Co se týče sky, obloha, tak asi logicky budete vybírat oblohu, ale poslední, a to je novinka, tak je tady background, to znamená pozadí. No jo, a teď někdo z vás řekne, no počkej, teď já přece, když kliknu na subject, Lightroom mi vybere ten subject v té fotce a já si tady potom kliknu vpravo na invert, tak mi to přece vybere to pozadí, protože jsem to jenom otočil. Přesně tak, máš to správně, ale díky tomu, že teďka máš nově právě možnost použít background, tak máš jedno kliknutí a tu práci hotovou, nemáš zač. Takže tohle je prostě věc, která se může občas hodit, třeba ve chvíli, kdy máte vybraný to pozadí, chcete si ho třeba trošku jako stmavit, aby vám právě ten objekt na té fotce, ať už je to člověk nebo nějaká věc, takhle z toho hezky jako vynikl, tak to můžete udělat právě pomocí toho backgroundu, pomocí toho pozadí. A když se posunu dál, tak tady hnedka mám objects. A teďka zase může člověka napadnout, tak počkej, já tady mám subject, mám tady objects. Co to sakra je? Subject, to první, to vlastně necháváte na tom Lightroomu, aby za vás z té fotky vybral, co je asi to hlavní. Ale objects ovlivňujete vy. A když tady mám na začátku hnedka mod, tak můžu buď použít štětec, anebo výběr pomocí nějakého jako obdélníku. Tak když vezmu štětec a dejme tomu, že market má na ruce hodinky, že bych chtěl jenom ty hodinky upravovat nějak zvlášť, tak když jenom takhle přes ně přejedu a nechám zpracovat Lightroom, tak mi Lightroom vybere to, co já chci. Můžete vidět, že to není úplně dokonalý, přece jenom tady ty hodinky jsou malá věc v rámci té fotky, když by to bylo něco jako výraznějšího, asi by to udělalo líp, ale aspoň vám ukážu, že když máte masku, tak z ní můžete něco vybrat nebo jako vyjmout, odstranit, anebo i přidat. A když chcete odebírat, vyjmout, tak si kliknete tady na Subtract, vyberu si třeba štětec a řeknu, že hele, já v té masce nechci mít tohleto. A mám vybraný objekt a zase se ho můžu prostě samostatně nějak upravovat. No ale co ta druhá varianta? Když si to teda smažu a kliknu si teda na objects a vyberu tady tu druhou část toho módu, tak to funguje tím způsobem, že já si takhle udělám obdélník nebo vyberu tu oblast, kde je ten objekt, který já chci, nechám to, tak zase ten Lightroom vybere ten objekt. A v tomhle případě můžete vidět, že to vybral o mnoho líp. Ukážem si to ještě na jiný fotce, což je pláž Zambika. Byli jsme na dovolený s Verou, udělal jsem o tom video, pokud jste ho neviděli, tak ho najdete tady nebo v popisku. Tak dejme tomu, že bych chtěl vzadu tenhle ten kopec a tenhle ten útes upravovat nějak zvlášť. Tak já si kliknu zase na objects, kliknu si, že chci teda používat ten výběr a udělám ten výběr
takhle s pomocí toho obdélníku. Lightroom to zpracuje a krásně mi vybere právě ten kopec a ten útes. Samozřejmě já bych si mohl vzít štětec a ten kopec a ten útes si prostě vymaskovat pomocí štětce. No a to samozřejmě zabírá čas, takže doporučuji použít object a potom si zase můžete takhle jako to upravit dle libosti. Tohle je ohledně takového toho základu a ničeho nového, což je ten background a objects. Pak tady samozřejmě máte štětec, lineární gradient, to už je tam léta páně. Ale nově tady vidíte, že tady je people. To znamená, Lightroom dokáže identifikovat, jestli na té fotce jsou lidi a vybrat vám je. Takže já když si kliknu na tu market, tak se vám to ukáže nabídku, co vy vlastně můžete vymaskovat. Tak buď celou osobu, a nebo můžete jít po jednotlivých částech. A jednotlivé části jsou face, to se znamená jako kůže na obličeji, kůže zbytku těla, dokáže to identifikovat a vybírat. Obočí, dokáže to udělat bělmo, panenku v oku, samozřejmě rty, zuby, vlasy. Jo, takže dejme tomu, že já bych si chtěl třeba obličej a zbytek těla, rty a i vlasy. No a teďka je na vás, jestli to chcete mít, když to vidíte tady zašklipnutý, že chcete mít 4 zvlášť masky, anebo když bych to odklikl, tak by mě to udělalo jednu masku. Vzhledem k tomu, že já tam míchám kůži, to znamená vlastně skin, celého těla i toho obličeje, vlasy, rty, tak tohle úplně dohromady nechci. Takže já si kliknu, že to chci udělat odděleně, dám create mask, můžete vidět, že mám jednotlivý masky rozsekaný zvlášť. Takže dejme tomu, že já bych ty vlasy chtěl třeba trošičku jako zesvětlit, no, mohl bych třeba dát trošičku jinou teplotu. Co se týče rtů, kterou dělám trošičku víc jako do růžova. Máte najednou možnost v rámci těch portrétů nebo fotek, kde jsou lidi, si jednotlivé části upravovat trošičku jako detailnějc, než to bylo předtím. Předtím vám samozřejmě Lightroom vybral celou osobu. Nebo jste potom museli vzít štětec a nějakou konkrétní část si jenom prostě vymaskovat. Nebo si tam dát elipsu. Teďka ten Lightroom udělá všechno za vás. No a navíc, když se přesuneme na další fotku, tak tady mám fotku, kde je těch lidí víc. A můžete vidět v té pravé části, že už to tady detekuje ty lidi a buď mi to vybere celou skupinu, anebo po jednotlivých lidech. A třeba konkrétně pravo, ten hinek, tak je hustý, že to vybralo hinka celýho kompletně, vyjma toho skateu, celou hustý. Ale dejme tomu, že před hinek, ty vás, který ho neznáte, tak je to mladý kučina, který perfektně skateuje, je to takový malej G. Tak dejme tomu, že bych si vybral teda skin, body skin, a chci to jako jednu masku, tu masku udělám, a jelikož je to takový jako gangster, tak bych z něj udělal možná trošku jako černocha. Představte si, že děláte nějakou fotku více lidí pro nějakého klienta, odezdáte mu fotku a on vám řekne, no já bych si přál, aby to bylo takový trošičku multikulty, to, aby tam byly třeba i jiný etnický, aby to bylo prostě jako zajímavější pro větší sortu lidí, tak najednou máte možnost si krásně to udělat pomocí Lightroomu. Samozřejmě dělám si prdel, ale najednou fakt máte možnost i ve fotce, která obsahuje víc lidí, tak si to rozsekat na jednotlivé části a nemusíte to tahat třeba do Photoshopu. Takže tohleto ohledně toho maskování je brutální posun. Samozřejmě v rámci jako ostatních programů to zase jako úplná jako hitparáda není nebo něco nového. Jsem rád, že už i konečně v tom Lightroomu to je, že člověk pak nemusí chodit do nějakých jiných právě programů. To bylo teda maskování, ale pak jsem říkal, že je update i v retušování. Tak si tady dáme fotku, kterou jsem udělal na Stalinu. Tohle je Felipe Gustavo a ta fotka je OK, ale já bych třeba chtěl, aby na té fotce byl jenom ten Felipe. Mám tady vlastně týpka, co ho natáčí telefonem, pak tady je týpek a kdybych chtěl ty lidi odstranit, tak standardně, když bych šel tady do healing, buď se mohl dřív používat klonovací razítko, anebo to healing, to retušovací. Tak schválně to pojďme zkusit, když bych použil to healing. A takhle si teda jenom označím toho skatera, nechám to Lightroom zpracovat. A jelikož healing funguje tím způsobem, že bere nějaký konkrétní taky jako části z té fotky, takže já ať to posunu kamkoliv, tak to v rámci téhle fotky prostě úplně dobře nefunguje. Kdybych měl klonovací razítko, tak tam je to úplně to stejné, protože samozřejmě klonovací razítko funguje, že klonuje a dělá úplně to stejné. No jo, ale ve chvíli, když to teda smažu a použiju tady tu první, což je novinka, to Content Ever Remover, tu první možnost a vyberu si zase toho skatera, tak by to mělo fungovat líp.
No, úplně dobře to teda jako neudělalo. Ale mám tady možnost si kliknout na refresh. Jo, že řeknu tomu Lightroomu, hele, to se ti úplně nepovedlo, zkus to ještě jednou. V tomhle případě to taky nepomáhá. Tak je tady ještě poslední varianta, jak vy tomu Lightroomu můžete říct, hele, Lightroome, zpamatuj se, já chci, abys to udělal hezky. Tak tady můžete pod tím vidět, že když podříte CTRL a potáhnete, a já chci, aby tam bylo prázdno, že? Vezmu a potáhnu takhle dolů. K tomu Lightroomu říkám, odsuď ber ty data. Jo, hodilo to tam nějakou kostku odinut, ale myslím si, že už by to cca šlo. Toho týpka tady, toho si myslím, že to udělá úplně v pohodě. Jo. Tak mám fotku, ze který jsem odstranil ty lidi a nemusel jsem chodit třeba do Photoshopu. Protože jasný, některé věci šly udělat pomocí toho healingu, pomocí toho klonovacího razítka a některé budou furt fungovat jako líp. Ale některé věci tak prostě dobrý nejsou. V tu chvíli ten Content Aware Remover je prostě něco, co třeba já budu hodně používat. Tohle jsou hlavní novinky v rámci toho updateu programu Lightroom v roce 2002, který proběhl teďka v říjnu. To znamená maskování, kde máte možnost si člověka z pohledu masek rozsekat na několik částí a buď to editovat dohromady nebo zvlášť, určovat prostě objekt v té fotce, který chcete upravit a ne, aby to dělal ten Lightroom za vás. A co se týče retušování nebo odstraňování, takže tam přibyl tenhle ten Content Aware Remover, kdy vy si vyberete oblast a dokonce tomu Photoshopu, Lightroomu řeknete, hele, z téhle části fotky ty to prosím tě ber. To je z dnešního videa všechno. Já doufám, že vám tenhle ten update pomůže, stejně jako pomůže mě, protože já masky a co se týče vlastně takového jako retušování z pohledu odstraňování věcí používám docela dost. Takže jsem rád, že už to prostě budu moc udělat v rámci toho jednoho programu. Bude to tam mít samozřejmě i v mobilní verzi, pokud teda nemáte starý telefon jako já nemám ani ten loňský update, už je potřeba mít trošku jako lepší na toho telefon, abyste v tom Lightroomu to měli, ale i na tom mobilním to potom samozřejmě jde. A za mě je to prostě jako pecka. Napište mi do komentů, co na tenhle ten update říkáte vy, jestli používá masky a tady to jako retušování nebo odstraňování z fotek. A jestli se vám to video líbilo, tak jak jsem říkal na začátku, podpořte ho lajkem, zároveň se vás baví teda můj obsah, klikněte si na odběr, zapněte si upozornění a díky tomu se uvidíme u dalšího videa. Díky moc a čus.